A víš, já co by u takový, no, myslím, že to je takový, jako, já budu si hrát na český, to je, no, český, to je, pat, se je, jako, znám, víš, a to je, jako, co víš, od, no, co jdu, no, co jdu, na, takže, já budu se to dát těšit, budu to asi, měl jsem tu dediaci, budu mít vašeň, potom a já se těším do Ášiny, protože si majet spíš jako jeden se zrovna do ní majet, tak vás jsou super. Jo? Nic, se nic jiného než to spustit a musím se nebo myslím, že tohle není copyright. Jako myslím tu hudbu, jo, samé. To už je nesnáším. Již mají tady ten bojový proti tomu. To je tady to ani dlouho. Ale mají tady ten ty detizaci už jeden druhý jako. Myslím, až bude český dubbing, tak se na to podívám. A ano, to já natáču, že vím, že to je copyrightnutý od Zaga Jamieho. Jamie Zag. Ten nějaký program to dělá. To ještě nevím. Možná to Bender. Že budu dělat všeho bandu, ale to asi to všechno, ta voda, to je úplně jiný. Což je to cez Unity, nebo je to cez tak s FN, jak se dějí ty FNAF animace a tak. To já myslím, že stejně u tom programu, kde se dějí ty FNAF animace a tak. Menu se to tak dělá. Jsou vyrovený. Ale... Myslím, magnet a jeden se pohybí ty vášní. Tak kdo jestli jeden něco řekne, že jako miluje a to. No, a jak to bude pokračovat, jestli jako ty, jestli jako pády se jí, vlastně se jako odraví. Že to odraví, jak to celou spéče, tak ono už to bude ještě šestý se jí, protože to odraví už tam zmizel. Mezi těmi dílami, takže ty díly budou určitě jiný. Pestý odajenče bez určitá, myslím tady oba. A myslím to, co bylo tý jubilejce, tak si myslím, že se až s ním vezmou, až se zostane ty vášni, že ukázal tu vášeň, ne na tu dizaci, tak to jako kupuju. Může to být jeden, kdo jí zbavil, jo. Jenže je majet. Jenže oni něco chcí dělat, to je i poznat. Jdete asi, že vážně majet se víc a víc se tři na konci, a protože ten konci
Dítí se otočí prostě ledeček, co má ta ide má bejušku a moje má ide a testa. Ty dvě jako zimního, že moje má ledeček kocová a ide má pesnickou majet. Už budu se zaměřil na majet a majet se zaměřil na ledeček kocová. A to je totiž ide na gest. Nejprve majet může vidět, kdo to... Don't cry, baby, it's all about trying to run.